Dobrý den, setkáváme se po delší době u videa, které bude zaměřeno na to, jak jednoduše a rychle zabalit dárek. Jak vidíte, připravila jsem si tady krabice, které můžeme zabalit, které vám ukázkově ukážu, jakým způsobem se dají zabalit. Mám tady připravené stužky, mám tady připravené papíry, sebrala jsem dětem ozdobné nůžky, které také můžeme využít. Kamínky tady mám proto, kdybych potřebovala něco přidržet. Mám tady nůžky, řezák, lepidlo. Takže pustíme se do toho. Tak, nyní jsem si tady připravila balící papír, který jsem si odrolovala. Mám tady nějakou krabici, kde je překvapení. Položím a v podstatě dám si to na kraj, to všichni znáte, a ustřihnu. Ustřihnu tak, abych měla nějakých 5-6 cm od z každé strany dané krabice a v podstatě, když si to takto připravím, tak abych měla do poloviny dané krabice ještě papír. Takže ještě ustřihnu. Tak, jenom ještě zmíním, že budeme dělat balení tradiční, takže ti, co očekávají úplně crazy, tak úplně tak ne. Takže držím se více toho tradičního postupu. Tak jak to dělám já? Tak, jak jste si všimli, tak jsem to stříhala cikcak, takže tady to máme křivé, co s tím udělám. Já to dělám tak, aby mě i to lépe drželo a netrhalo se to, že to takhle založím. Tímto způsobem si to označím. Mám i to dlouhé, kdybych to měla náhodou dlouhé, jako to mám nyní já, nic se neděje, tak toto přehnu. A tímto způsobem nastavím. Takhle si to pěkně označím. Tak, a protože mám jenom dvě ruce a chybí mi, tak si to takhle přidržím a aby mi to neutíkalo, tak mám tady lepící pásku ve strojku a tímto způsobem si to, co jsem si podržela, tak zafixuju. Udělám to na jedné straně, udělám to i na druhé straně. Tak. A nyní mám, že mi to neklouže. Vidíte? Tak tímto způsobem si potom zkontroluji, abych měla okraje z obou stran přibližně stejné. A v podstatě buď to můžu dát, že líc bude tady, nebo že v podstatě i tady mám čistou stranu, i to může být nahoře a potom do toho vložit nějaké přáníčko. Takže využiju třeba, že to dáme tímto způsobem, otočím. Zarýhuju si, označím si rukou krabici a nyní udělám, že v podstatě přehnu do trojúhelníčku jednu stranu, pracuju pomalu, nepospíchám na sebe, označím, zarýhuju a vytvořím si pevné okraje. Ty pevné okraje mě pomůžou v tom, že to potom tady nebude mít takový ty ošklivý bambule, a v podstatě budu to mít čisté a pěkné. Tak, takhle to přehnu, vidíte, podržím, mám tu lepící pásku a přehnu. Ten, kdo nemá tenhle ten strojek, může si použít pro daný moment tak, že si vytáhne kus lepící pásky, dá si to na kraj papíru a bude si v podstatě odstřihovat. I tak to je možné. Předešlým způsobem budu opakovat postup na druhé straně. Tímto způsobem mám zabalíno. Z druhé strany to vypadá takto čistě. A nyní to můžu ještě dále ozdobit. To ozdobení je více možností. Využiju, můžu na to dát modrou, můžu na to dát stříbrnou, vyberu modrou. A tady se nám naskýtá několik možností. Můžeme udělat křížek, anebo můžeme udělat to, co si já pamatuju jako malá holka, jak balili krabice s botama. Takhle to dáme přes roh, rozvineme, dáme tímto způsobem, přetáhneme a tady v podstatě můžeme udělat našličku. Odvineme větší množství a uděláme tady uzlik a mašličku. Tak, tím, že uděláme několikrát tu mašličku, tak v podstatě tím nahradíme takovou tu samolepící. Tato mašlička nebo tato stužka je tak, že když ji takhle přetáhneme ve směru, jak se vyne,
a vytáhneme, tak se nám takhle více zkroutí. Toho můžeme využít, že uděláme delší návin, který ustřihneme a opět k tomu přivážeme. A tenhle ten delší návin vlastně zavineme tím samým způsobem. Tím, že mám tady takhle dlouhej, tak v podstatě pak s tím můžu pracovat tím, že to tady potom takhle i zafixuju. Toto by byl jeden dárek. Jiná varianta by byla s tím křížkem a zase nastavím si, kde bych asi tu stužku chtěla mít. Tímto způsobem to otočím a v této třeba v téhleté vejšce vlastně můžu udělat tu mašličku. Tak opět můžu udělat více zdobení. Tak a zase vytáhneme, ať se nám to hezky sruluje. Pozor na tu správnou stranu. Tak, jednoduché. Tak a takhle by to také mohlo vypadat. Další možností je, že tady, jak mě takhle zbylo kus papíru, ostřihnu. Tady to se takhle složím, ať mi to nepřekáží. Tak a teďko vlastně si udělám takovýhle kroužky. A sroluju si v malé trubičky. Sroluju si v malé trubičky. Tak a tímto způsobem si jich udělám několik. A teďko co s tím? Tak, teďko to, co s tím, že takhle, jak to mám, tak je v podstatě, tak to poskládám a vznikne mi netradiční dekorace. Rozhodně je to netradiční dekorace. Pro tento případ použiju třeba tu stříbrnou, aby to nebylo stejné jako to předešlé. Tak, ten udělám si křížek, otočím a utáhnu, mašličku srovnám a v té horní části si to nastavím. Tak, odstřihnu si mašličku. A to provodně si utáhnu a uvážu. Tímto způsobem. Tak, teď to mám zafixovaný, srovnám si to. Ano, tak. A teď sem přidělám i ty trubičky. Ty trubičky jsou netradiční. Napadlo mě to, když jsem neměla takový ty ozdobný, ty samolepící. Tak jsem to chtěla ozdobit tím, že se to takhle skroutí, tím, že to je takhle prostorový. Nám nevadí, mně osobně se to líbí. A určitá nerovnost, nesymetričnost je tady vysloveně originální. Tak, vidíte? Tak, v tuto chvíli tady uděláme standardní mašličku, tak jak jsme zvyklí. Můžeme ji samozřejmě ještě více nastavit. Zase to provlíkneme od spoda a uděláme standardně, tak jak jsme navyklí. Žádná věda v tom není. Tak, tímto způsobem máme ozdobeno a zase můžeme vytáhnout jednotlivé konce stužky, aby se nám více zavinuly. Jak bylo v předešlém balení zmíněno, můžeme zafixovat i mašličky tímto způsobem. Tak, a tady je takhle hotový dárek. Tak a jdeme dál. Tady jsem si zabalila předešlý typ krabice do jiného papíru. Puntíkatého mám připravené 3 trubičky a ukážu vám více detailně, jak je tam přidělávám. Takže mám udělaný stužku přes roh, jak jsme si ukázali
předešlém balení a každou jednotlivou trubičku tímto způsobem přivážu. Tím, že ji utáhnu, ona se mi zdeformuje, někdy se ohne a v podstatě tím vytvoří tu plastičnost. Takže zase to dám křížem, utáhnu a vidíte, trubička mi jde nahoru a zase křížem. Opravdu je to velmi jednoduché, zvládnou to všichni. Takže takhle utáhnu. Tak, žádná korekce při střihávání, myslím si, že tady není nutná. Je to plastické a v podstatě můžu toho využít. Utáhnu, zafixuju, nic mi neplandá a udělám standardní kličku. Jak jsme si řekli v předešlé ukázce, rozvinu a můžu udělat od základu až od spoda. Strčím stužku a udělám to samé. Tímto budu mít více bohaté, více zdobné. Takže takto upravím, nasměruju a rozvinu jednotlivé konce, aby se mi zavinuly. Takže takhle to vypadá. Takže tak to vypadá červený a tak to vypadá modrý. Tak, pokračujeme dál. Tak, máme takhle malou krabičku. Jak zabalím takhle malou krabičku? Rozvinu papír. Přiložím a abych neustřihla větší množství, než potřebuji, tak si nastavím tak, abych ten kraj měla, vlastně mi pokryl celou plochu strany krabičky. To samý, abych měla přibližně na druhé straně. Takže si můžu označit, nebo si někdo může poznačit i tuškou a ustřihnu. Tak, co se týče té délky, tak v podstatě tak, aby jsem zavinula na 1,5x tu krabičku. Takže ještě malinko přistřihnu. Tak, mám ji celou a 1,5x ji takhle dám. Tak, zastřihnu. Tak, a nyní v podstatě mám připravenou krabičku, položím, dám si, abych měla v podstatě ve středu, tak jak jsem říkala v předešlém, ten horní konec takhle zahnu. Tady pozor, jo, vidíte, mám tady puntíky, ty puntíky jsou hezké, ale jsou, nebo i ten nějaký vzor může být zrádný v tom, že když to ohnete, přistřihnete křivě, tak se to hnedko zvýrazní, takže zase vám i ty puntíky nebo jakýkoliv jiný vzor zase může být nápomocný v tom, jak rovně tom, kde máte ustřihnout. Takže byste to stříhali podél vlastně jednotlivých puntíků. Tak, nyní se to takhle nastavím, to do konce, do půlky, tak a takhle to tady mám. Jak už jsem říkala minule, přidržím si, lepičkou si zafixuju jednu stranu, zafixuju si druhou stranu, tak a už se mi to neklouže, vím, že si to zkontroluju, abych měla přibližně na obě strany stejně a můžu tímto způsobem. Tak, zarýhuju rukou, zafixuju, přidržím tím, že vlastně si takhle rukou udělám pevný okraj, tak si tady vytvořím až úplně do konce té hrany, té krabičky, pevný okraj a vytvoří se mi takovýhle trojúhelníček, když by mi tady něco přečnívalo, tak zahnu a vlastně přehnu. Takhle pak bude vypadat ten bok. Tak, vezmu si průhlednou pásku tak a zalepím. Takhle to vypadá. Tímto způsobem budu pokračovat na druhé straně. A takhle mám zabalenou krabičku. Aby to bylo ještě pevnější, můžu zarovnat jednotlivé hrany. Tak a teďko to ještě ozdobím mašličkou. Zvolím si
červenou. Tady přes roh bych nešla. Tady bych udělala klasický křížek, ale ne uprostřed, ale více ke straně. U té mašličky jistě vidíte, dáváme si pozor, aby jsme to lesklé měli nahoru. Provlíknu. A udělám standardní mašličku. Opět můžu buď to takhle nechat, nebo můžu udělat ještě jednu navíc, nebo když bych měla velmi dlouhou, tak můžu pokračovat, ale lepší je takhle do toho přes ten kříž. Takhle to může být. A nebo máme-li ten konec dlouhý, zase srolujeme a můžeme zafixovat, že prostrčíme v protilehlé části za ozdobu. Tak jdeme dál. Tak, nyní mám variantu pro ty, co potřebují zabalit dárek a zjistí, že nemají papír. Tak, a zde vidíme výsledek našeho snažení. Vidíme, že i v jednoduchosti najdeme krásu, najdeme účelnost a zvládne to v podstatě každý. Tak, věřím, že se vám podaří zabalit vaše dárky a uděláte druhýmu radost. Velmi vám děkuji za vaši pozornost, že jste vydrželi, že jste se něco naučili a těším se na další setkání. Naschledanou.